Do známého letoviska na jihu Francie jsme se vypravili začátkem října. V tomto ročním období je tu už poměrně větrno, takže vítejte na krátké podvodní procházce. V této malé hloubce to se mnou docela cloumá. Ale nenechte se zmást, to nejsou silné proudy, to je obyčejné vlnobytí. Pod hladinou tu plují menší či větší rybičky, běžně se vyskytující ve Středozemním moři a na žádné vzácnější živočichy jsem tady nenarazil. Jsou nějaký kněžíci a běžní mořský okounci. Až tady najednou medúza, která dneska už vůbec není vzácná ani ve Středomoří. Na jedné pláži poblíž dnes jsme jich viděli tolik, že jsme ani do vody vlíz nemohli. Kolikrát zamoří nějaké území, takže úplně zničí podnikání turistického průmyslu v dané lokalitě. No a zase běžný výjevy. Tady ty, jak bylo to vlnobytí směrem, vítr foukal směrem od moře, takže možná těch rybiček tady bylo víc než obvykle, že jsem nahnal ten proud těch vln. No, probíhající ponor nebyl nějak náročný, hloubka maximálně 5 metrů. Teplotu vody mi v počítači ukázal minimálně 21 stupňů, takže to je docela dostačující. No, nějaký mušličky taky, ale těch tam moc nebylo. Ty asi spíš tam kolem pláže. Snad tohle není rakev. No, asi ne, to spíš nějaký závaží. No. Některé rybky pozor nechtěli. Tak když nechtějí, tak natočím něco jiného, třeba tady ten řetěz. Asi od nějaký bojky. No, tady nějaká parmička. Barevné rybičky. Tady nějak hodně potravy, že se tady zahlukly takhle pěkně.
rýchle preč. Ešte jedno selfiečko. A jdeme ven z vody.